Novým mistrem České republiky v kategorii K1 se stal teprve 16-letý zápasník David Kubát z Oseka. Tak včera jsem bojoval o titul šampiona České republiky. Měl jsem proti sobě dva zkušený borce. Jeden byl šampion světový z roku 2016. Podařilo se mi vyhrát KO ve třetím kole. A pak jsem měl finále, tam jsem měl o něco méně zkušenějšího borce. A tam se mi podařilo vyhrát jednoznačně na body a přivez jsem titul. Tak předzápasový rituál mám takový, že mě můj trenér a zároveň táta namasíruje thajským olejem. Pak si pustíme spolu oblíbené písničky a pomodlíme se s mým náhrdelníkem, kde mám tři budhy. Jednoho jsem dostal od Radka Pastýra, to je známá legenda českého boxu, kterého si moc vážím a děkuju mu za všechny rady. Druhého jsem dostal od thajského trenéra a jednoho mám od táty pro štěstí, který nosím většině u sebe. Teď je bohužel nemám, ale jinak to mám u sebe a nosí mi to štěstí a ochraňuje mě to. A pak vemu, pomazlím se s mamkou, než jdu do ringu a jdem to vybouchat. Vlastně včerejšek byl můj celoroční sen, který jsem si společně s tátou dal, že vybojuju titul šampiona České republiky v K1. Včera se mi to podařilo, nic jsme nepocenili. Rozlosování bylo den v zápasu ve 3 hodiny ráno, takže musím říct, že táta tu noc nespal a do 3 ráno byl vzhůru, aby sledoval, zda dostal volný los do finále. Bohužel se tak nestalo, ale i tak jsem vybojoval zlato. Tak příprava na tenhle turnaj byla velmi náročná, jak u nás v Kurojimu, tak bych chtěl ještě teď poděkovat Fight Clubu Duchcov za parádní sparingy, kde to tam trénuje Radek Veselý spolu s Honzou Geslem, kteří mi velmi pomohli a titul jsem získal i díky nim. Tak tréninky byly dvoufázové. Společně se svým tátou jsem trénoval jak v Kurojimu, tak ve Fight Clubu Duchcov. Bylo to velmi náročné, plus každý den jsem chodil běhat 7 km, abych byl ve formě a udržoval se. No a pak jsem měl i takový trénink, že jsem pojedl pár sladkostí, abych si odpočnul a vyčistil hlavu. A to je to všechno. Tak trénuju rok a půl, kdy mě na první trénink dotáhl můj taťka, za co mu teď děkuju, protože jsem rád, že tohle jsem dokázal. Za tu dobu jsem byl dvakrát třetí na mistrovství Mezinárodní České republiky v thaiboxu a včera jsem získal první titul šampiona K1. Ještě tenhle týden nejen jsem nezískal titul, ale získal jsem ocenění za to, že pomáhám společně se svýma rodičema a nemocnýma dětma onkoláčkům, kteří si to velmi zaslouží a já jsem rád, že jim takhle můžu aspoň málo pomoct. Tak určitě tohle to nebylo moje poslední slovo, pomalu se jenom rozjíždím. Kdo bude chtít získat můj titul, tak se setká se mnou a nebude to mít zrovna lehký. Teďkon 8. o prázdniny pojedu bojovat do Německa za Českou republiku a získám tam další titul a i pro vás. Jak už jsem říkal, máme svůj společný gym s taťkou, kde trénuju já a táta. Náš název je Kurojim, kde trénujeme na základní škole v Oseku ulice Nelsonská. Tréninky máme zatím dvakrát týdně, máme cca 30 členů. V září se bude konat další nábor, tak bych byl rád, kdo by přišel. Já se zajímám o děti spíš, takže bych chtěl státu vychovat novýho šampiona České republiky, který půjde v našich stopách. Chtěl bych poděkovat trenérům z Duchcova, Radkovi Veselýmu a Honzovi Geslovi, který se o mě zajímá a furt se starají o mě. Dál nejvíc ze všeho bych chtěl poděkovat svému tátovi, díky kterému jsem všechno dokázal a ještě toho hodně dosáhnu. Pak Domče, ona bude vědět. A na závěr tady mamce. Vám ukazuju nejlepší mamku na světě, která má se mnou strpení a vždycky mi se všem pomohla. A ještě to není naše poslední slovo. Děkuju. A já tobě taky děkuju a moc ti gratuluju, chlape. Jsem na tebe moc pyšná. Tak tenhle titul zůstane u mě, žádný soupeř mý váhovce mi ho nevezme a naopak já další získám. Pro Události extra Honza Braný, Osek.